Nováčky máme tady, já vás zdravím, ahoj. Ahoj. Tak já se jdu lehce seznámit, mě vždycky zajímá, odkud jste přijeli, jak vypadá vaše škola, takový ty věci, tak začneme třeba tím vaším městem. Tak přijeli jsme z Blanska, je to město na Moravě, asi 30 km severně od Brna. Máme zde Moravský kras, Blansko je vlastně jeho brána a můžeme navštívit v Moravském krasu Kateřinské punkevní jeskyně a propast Macocha. Tak to je určitě báječné. Pojďme si říct něco o vaší škole. Takže naše škola má 8leté a 4leté studium. A čím je zajímavá? Tak zúčastňujeme se hodně nějakých soutěží, je tam vlastně i sudoku, můžeme se zúčastňovat, máme tam tělocvičnu a novou školní jídelnu. Tak vy se asi rozhodně nenudíte. Kdo bude tady v týmu kapitán? Tady Honza je kapitán. Honza je kapitán. Hele, tak začneme s představačkou u tebe. Ahoj, já jsem Honza, je mi 14 let, mezi mé oblíbené předměty patří matematika a jazyky. Ve svém volném čase rád sportuji, hraji hlavně florbal a fotbal a rád hraji na počítači. Parádní, co ty? Takže já jsem Nikča, je mi 14 let, baví mě angličtina, francouzština, biologie a tělocvik, už několik let aktivně stepuji a tancuji, baví mě míčové hry a ráda jezdím na kole a sportuji. Jak to všechno stíháš? Stíhám. Stíháš, dobrý. Tak já jsem Terka, je mi 14 let, mezi mé oblíbené předměty patří biologie, chemie, francouzština a tělocvik. Mám ráda hudbu a sport. Paráda, a co ty? Takže já jsem Ondra, je mi 14 let, já mám rád hlavně jazyky, rád hraju míčové hry, florbal, fotbal, tak a rád poslouchám hudbu. Tak jsou tady spíš vědátoři nebo sportovci? Spíš sportovci. Fajn. Báro, máme zjištěn i název tohoto týmu? Tento tým se jmenuje Hontíci a je to podle prvních písmen jmen členů tohoto týmu. Úžasné, a jinak je všechno připraveno, můžeme do studia? Určitě. Tak pojďme, tohle jsou nováčci, už se známe úplně všichni a vracíme se. Nováčci, modří, Hontíci! Abyste se co nejrychleji dostali ke zvonu. Připravte se, pozor, teď! Až šplháme nahoru. Těch kostek musí být přesně 6. Právě z té 6. můžete potom vystoupat ke zvonu, zazvonit a strhnout vítězství na svoji stranu. 5. kostky už máme jak u modrých, tak u červených. A ještě přidáme tu 6. A zatím je to opravdu velmi těsné. Kdo udělá ten poslední rozhodující krok? A vypadá to, že to budou nahoru červení. Dří? Tak co? Hudba za 3 bludišťák. Honzo, pojď mi říct, prosím tě, nějaký tvůj odhad. Kolikrát si myslíš, že v tom časovém limitu zvládneš celou dráhu překonat? Budu se snažit, aby to bylo 2krát. 2krát, to by bylo dobrý. Hele, máme v podstatě 7 vteřin, to už nestihnete ani jeden, ani druhý. Martine, pojď za mnou. I ty, Honzo. Ty jsi asi hodně spokojený, co? Bezva. Není to trošku až překvapivě dobré? Čekal jsi, že to bude takový úspěch? Doufal jsem, ale jsem strašně rád. Jo. A ty mi řekni, Honzo, co to pomocné lano, člověče? Ty s tím bojuješ tam nahoře? No, to jsem nečekal, že mi to takhle nepůjde a nevyšlo to. Bude z vašeho pohledu co oslavovat, tak se snažte. Tady máme otázky a první z nich. Čeho se bojí člověk, který trpí arachnofobií? Pavouku. Bojí se pavouků, dobrý začátek, ano. A teď 9 políček, chci od vás slyšet cizí slovo z chemie, které označuje přeměnu pevné látky přímo v plyn. Tedy... No, čekaj. Vár. Ne? Sublimace. Je to sublimace. Látka přímo přejde z pevného skupenství do plynného, je to sublimace. A teď 7 volných políček, když někoho uznáváme a ctíme, případně se jej obáváme, říkáme, že má náš... Respekt. Přesně, ano. Má náš respekt. A další otázka, když se řekne lovci mamutů, který spisovatel se vám vybaví? Eduard Štorch. Ano, autor této knihy Eduard Štorch. Zatím úžasné odpovědi. 8 písmen. Zkuste si vzpomenout na tradiční označení Pařížské univerzity. Sorbona. Sorbona. Tak jo. Další bod pro modré. A další otázka, 8 polí. Velká písmena píšeme na začátku vět, na začátku vlastních jmen, ve zkratkách, v názvech a podobně. Víte, jak se souhrnně a jedním slovem velkým písmenům také říká? Verzálky. Přesně. Verzálky. Velká písmena.
Teď 8 políček. Ve které zemi žil podle knih spisovatele Stopera legendární upír Drákula? Bulharsko. Ne. Rumunsko. Rumunsko. Ano, máte pravdu. Je to tak. Ano. No a ještě 5 políček. Jak se říká akcím, které se každoročně opakují u rybníků před koncem roku? Pádní čarodějnic. Ne, zkuste vy. Výlov. Ano, výlov, je to tak. Čarodějnice. Stavitelé už se vracejí z tréninku. Podle výrazu soudím, že to nebylo zbytečné. Skutečnost. A jak je na tom druhá strana? Modří, kolik sázíte vy? Ukažme to. A kolik si myslíte, že tam je? Rozmezí je 1 až 5? 1 až 5 a 5 je taková největší důvěra. No, tak necháme střed, takže 3. Takže 3. Dobrý. My s diváky už přesně víme, jak sázky dopadly. Vy si teď můžete připravit základ o 5 kostkách. To je ještě chvíle, kdy můžete používat obě dvě ruce. Potom už v rámci pravidel budeme přidávat každou další kostku jenom jednou rukou. Stejně. No a vyhraje ten tým, kterému se podaří postavit vyšší komín, který vydrží stát déle než ten soupeřův. A až řeknu, současně 12. kostka. Teď pořád ještě vůbec nic nepadá, ale na modré straně už se komín zřítil. Nedá se nic dělat, modří v tomhle duelu podlehli červeným. Já gratuluju. Začneme na modré straně, nejprve tím odečtem. Tady jste vsadili 4 body. To vás teď bude trochu mrzet, protože tyhle 4 body vám odečteme. -4 pro modré družstvo. A modří zatím taky žádná. Teď už se postavte zády k sobě. A já vám přečtu dnešní zadání. Předmět, který se ukrývá za indiciemi, máte jistě i vy doma a možná, že hned v několika exemplářích. Co je to? Rozbalujte. Musíte rychle rozbalit to. Modří? Jídelní stůl. Jaký? Jídelní. Jídelní stůl, to není správně. Červení. Oba týmy. Pokud už taky ne. Nemůžu nic bližšího prozradit, všechno je na vás. Dáme se napřed, mě. Teď modří mohou zkusit, pokud víte. A opět oba týmy. Vrátím se ale ještě k vám, modří. Vy jste začali nadějně, já jsem si říkal, pozor, tenhle nováček tady v Bludišti něco dokáže. Začátek jak štáč, dokonce v prvním kole jste zvítězili 1-0, jestli se nepletu. Prostě dopadlo to, jak dopadlo, ale v každém případě se nemáte za co stydět. Já jsem rád, že jste tady byli a navíc vás nenechám odejít s prázdnou. Tahle krásná trička mají nové majitele. Holky, zkuste si je, dejte si je přes hlavu, ať je trošku zpropagujeme na nás. A pamatujte si, kdo nezabloudí v Bludišti, ten se ani v Blansku nestratí. Ahoj!